České vysoké učení technické v Praze se může pochlubit novým robotem. Jmenuje se iCub, místo očí má kamery, místo uší mikrofony a svět vnímá i hmatem. Tohle je iCub s výrobním číslem 47. Italský technologický institut iCuby vyrábí v rámci Evropského programu pro výzkum robotiky. Jméno iCub v překladu z angličtiny znamená něco jako já mládě. Je to humanoidní robot, to znamená, je to robot podobný člověku, má dvě ruce, dvě nohy, tak jako my, má dvě oči, má uši. iCub je velký jako čtyřleté dítě. Pohání ho 53 motorů. Jeho klouby se pohybují podobně jako ty naše a robot má velice citlivou kůži. Doteky vnímá pomocí 4000 zabudovaných senzorů. A tak jako třeba děti, když se narodí, tak vlastně jsou zmatené, neumí se hýbat, neumí rozpoznávat věci, tak my chceme využít ten hmat, což je vlastně strašně důležitý smysl, aby dokázal poznávat svět tím, že si ho ošahává. Robot by časem měl bez problémů rozpoznávat a uchopovat předměty, mluvit a chodit. Aktuálně to neumí, protože se to ještě nenaučil a v tom je právě ta naše výzva, že by se to měl naučit. Výzkumníci doufají, že jim robot iCub pomůže poodhalit, jak funguje lidský mozek. David Bernardy, Zprávičky.